Já jsem si chtěl zeptat, já jsem ho dal minulý týden na tom chodově, do té dopravy, jestli jste se na to díval. Ano, tu železničnu, no. Ty žlutých deska. No, dneska jsem vzal Prachařovi. Jo, tak takhle ještě něco. No, v těchhle stejných. No, a co to je? Jo, no... To bylo strašně moc papíru, ta železniční přeprava, no. No, jedno jsem vám dal jako pro vás, to jste si čet, to první, tam byly dva, jedno bylo jakoby takhle sešitý a druhý bylo... To ten kanál, jo, na ten kanál, já tam máme ten něco, no, tak silně se můžu. Ne, já to fakt nemůžu dělat, to, jako to, to je minister dopravy, já dělám pošťáka. Já se budu bavit s ministrem dopravy, ale jakoby spíš, já mám celou koncepci, jakoby. Já vám rozumím. Ale já skutečně on to má v referátě a on si to musí tam pohlídat. Jo, tak běžím domů. Dobrý den. Už běžte domů, no, si vám jenom podat ruku. Jo, a moc vám přeju. Všechno nejlepší a hodně zdraví.